Doktor Stuart Hameroff a Sir Roger Penrose jsou oba považováni větší částí vědecké komunity za špičkové vědce. Tito dva vědci se již dříve shodují v tom, že lidský mozek je ve skutečnosti biologickým kvantovým počítačem a lidské vědomí je programem, který v tomto počítači běží. Podle nich však lidské vědomí, tento program v kvantovém počítači našeho mozku, běží dále dokonce i po naší smrti. Tuto hypotézu odborníci vysvětlují tak, že po naší smrti naše duše neumírá, ale vrací se zpět do vesmíru. Existence duše, jakož i to, zda je duše nesmrtelná, nebo po naší smrti zaniká, jsou všechno myšlenky, nad kterými si od nepaměti už celá staletí lámou hlavu největší myslitelé v dějinách. Je to nekonečný příběh, který svou záhadností v dnešní době fascinuje badatele z nejrůznějších odvětví vědy. Avšak jen relativně nedávno vnesla skupina vědců do této problematiky nový pohled. Duše neumírá, po naší smrti se vrací zpět do vesmíru. Co teda vědci objevili? Doktor Stuart Hameroff, americký fyzik a profesor anesteziologie a psychologie, a Sir Roger Penrose, matematický fyzik působící na Oxfordské univerzitě, pracují dohromady od roku 1996 na takzvané kvantové teorii vědomí. Podle této teorie to, co bychom nazvali duší, se nachází v mikrotubulách mozkových buněk. Provokující závěr, který nám z této teorie vyplývá, tedy zní, že lidská duše se nachází v mikroskopických trubkách uvnitř mozkových buněk, které se nazývají mikrotubuly. Tito dva vědci jsou přesvědčeni, že lidský mozek je ve skutečnosti biologickým počítačem a lidské vědomí je programem, který v tomto počítači běží. Navíc lidské vědomí, tento program, v kvantovém počítači našeho mozku běží dále dokonce i po naší smrti. A to není všechno. Oba vědci dále tvrdí, že to, co člověk vnímá jako vědomí, je ve skutečnosti výsledným projevem kvantové přitažlivosti a jejího působení uvnitř již zmíněných mikrotubulů. Doktor Stuart Hameroff a Sir Roger Penrose tento proces nazvali řízená objektivní redukce. Z této teorie by vyplývalo, že když se člověk dostane do stavu, který známe pod názvem klinická smrt, mikrotubuly v našem mozku ztratí své kvantové vlastnosti, ale nadále uchovávají informace, které byly do nich zapsány. Nebo jinými slovy, tak jak to vysvětlují odborníci, když člověk zemře, jeho duše neumírá, ale vrací se zpět do vesmíru. V televizním dokumentárním a vědeckém pořadu Through the Wormhole se doktor Hameroff k celé problematice vyjádřil následovně. Představme si, že nám přestane být srdce. Tím se zastaví proudění krve v celém organismu a mikrotubuly v našem mozku ztratí své kvantové vlastnosti. Avšak kvantová informace uvnitř mikrotubul nezaniká, protože ani není možné, aby zanikla. Tedy kvantová informace se poté roznese a rozptýlí do obrovského vesmíru. V případě pacienta, kterého se podaří resuscitovat, přivést zpět do života, kvantová informace se vrátí zpět do mikrotubul jeho mozku a takový pacient pak obyčejně řekne: přežil jsem klinickou smrt.
Pokud se však pacienta nepodaří oživit a umře, domnívám se, že kvantová informace nepřestává existovat, ale existuje nadále mimo jeho tělo, možná navěky jako duše. Závěr. Podle této teorie je lidská duše tedy více než jen interakce mezi neurony v našem mozku. To by také dále vedlo k předpokladu, že duše v tomto pojetí existuje již od samotného počátku vesmíru. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.